Dobrý den, posloucháte podcast, který se vám pravidelně snaží představovat renomované hosty na poutavá témata ze světa financí a ekonomiky. Tak, abyste se ráno budili v zelených číslech. Posloucháte podcast Klubu investorů. Do dnešnej epizódy Investories sme si pozvali realitného makléra Jana Rampu, ktorý má takmer 20-ročné skúsenosti na realitnom trhu. Dozviete sa, aký je príbeh úplne prvej hypotéky v Českej republike z roku 1995, ako prebiehal prvý predaj nehnuteľnosti za bitcoin a či si české úrady dokázali zdanením takéhoto obchodu poradiť. Okrem týchto historických milníkov nám pán Rampa zdelí aj súčasné zákulisné problémy realitného trhu a poradí nám, ako si na ne dať pozor. Aby sme hneď na začiatku predišli jazykovej bariére a zbytočnému chaosu, chcela by som poslucháčov oboznámiť s názvom nehnuteľnosť, čo je teda v preklade nemovitosť. Dnešnú epizódu moderuje Nikol Tinková a Dagmar Bierseková. Prajeme príjemné počúvanie. V mene klubu investorov by som vás rada privítala v našom podcaste Investories, pán Rampa. Dobrý deň. Začala by som otázkou, teda ako ste sa dostali na realitný trh? Kedy a ako ste sa rozhodli pre kariéru realitného makléra? No ja na realitním trhu působím už od roku 1993. Prvních zhruba 15 let to bylo spíš v pozici developera, takže jsem realitní služby i najímal u realitních kanceláří, posléze jsem si je organizoval v rámci těch firem sám. A od roku 2008 už jsem čistě realitní makléř. To proto, že development a ta činnost je velice vysilující, protože v tomto státě v podstatě skoro nic pořád nefunguje a když máte proti sobě stavaře, projektanty, úředníky, klienty a všichni chrání hlavně své zájmy a snaží se vás dostat do kolen, tak je to opravdu vysilující. Takže od roku 2008 jsem realitním makléřem a snažím se prostě zúročit ty zkušenosti, které jsem nabyl a ten obor mě naplňuje a baví. Ako ste spomínali, tak na trhu s nehnuteľnosťami ste od roku 1993 a vlastne už hneď o 2 roky na to ste ako vôbec prvý v Českej republike predali nehnuteľnosť financovanú hypotekárnym úverom. Vlastne keď si predstavíme nejakú tú situáciu, v akej ste sa nachádzali, tak sme v postkomunistickej Českej republike, novovzniknutý štát, zatiaľ čo na západe sú hypotéky úplne bežnou súčasťou života ľudí, tak u nás doma to nie je ani len bežné, ale vlastne ani to tu neexistuje. Tak mohli by ste nám priblížiť, aké to je stáť pri zrode úplne nového trhu a aký je príbeh tej prvej hypotéky v Českej republike? Tam bych poznamenal, že človek sa nikdy stáva účastníkem zajímavých náhod. Rozhodne to nebylo tak, že bych šel nejakému hypotéčnímu trendu naproti, ale proste byla to schoda okolností. Jenom pro priblížení, v tom roce 1995 tu fungovaly mobilní telefony možná 2 roky a internet jako takový byl opravdu v plenkách. A jak jste sama říkala, na západě už ten trh s hypotékami fungoval velice pružně a vyspělé. My jsme měli možnost se zrovna v roce 95 ještě s kolegou v Kanadě seznámit, jak to tam funguje. A když jsme se vrátili z takové jako stáže v Kanadě, tak vlastně hypotéční banka, dnešní hypotéční banka jako lídr trhu, tak i tenkrát byla první, která dostala tu licenci pro obchodování s hypotékami. A vlastně jiná banka nebyla. V zápětí sice naskočily i další velké banky, ale v době, kdy já jsem prodával řadový domek v Praze 500 důlky, tak vlastně byla volba jenom s jednou hypotéční bankou, která se to učila a jak jsme
později zjistili, tak jsme opravdu byli jako první. My jsme to ani nevěděli v té době, ale měl jsem naštěstí osvíceného klienta, který říkal, no já si ten dům mohu koupit v hotovosti, ale pojďme to využít, když už ta možnost tady je, pojďme to zkusit s tím úvěrem. No a pikantní bylo, že bance trvalo 3 týdny, než vůbec řekla, jestli toho člověka jako na tu hypotéku vezme. Takže u mě jako u prodejce nastala situace, kdy někdo projevil zájem o dům a já jsem 3 týdny čekal na odpověď, jestli mu ta banka vůbec ty peníze dá. Z toho je vidět ve srovnání s dneškem, že dneska to vyjádření banky, pokud jsou podklady, tak je mnohem dřív. A tenkrát ani ty podklady vlastně se moc nevědělo, co se má předložit. Čili oni si řekli o nějaká daňová přiznání. V daňových přiznáních tenkrát stejně bylo úplně něco jiného, než jaká byla skutečnost. A takže se tak jako vařilo, jak se říká, z vody, víceméně se prošlapávala cesta. Takže po 3 týdnech on získal kladnou odpověď a další 3 týdny se ještě vyřizovaly papíry k tomu, aby se vůbec mohla sepsat úvěrová smlouva. Jako určitou pikantnost bych viděl, že k úvěrové smlouvě se podepisovala i zástavní smlouva, která měla, myslím, tenkrát pouhé 2 stránky, psané ještě navíc docela velkým písmem. Když to srovnáte se zástavními smlouvami na hypotéky dneska, tak to je třeba 10 stránek psaných drobným písmem, kde banka jako velice agresivní až otrokářský článek prostě drží toho klienta pod krkem neuvěřitelnou spoustou paragrafů, tak to tenkrát nebylo. Tenkrát prostě to bylo velice stručné, jenom že se dává do zástavy nemovitost a to bylo tak nějak všechno. Jo. Takže člověk takhle s ohlédnutím se po těch asi 25-26 letech zjišťuje, že byl shodou náhod u něčeho, co se pak rozvinulo ve velice dynamický trh. Zaznamenal jsem, že v loňském roce bylo 254 miliard hypoték v České republice a minulý měsíc v únoru nebo březnu, v únoru, dokonce 30 miliard hypoték vzali klienti, takže je to zajímavost, že člověk byl u té první, která byla jen asi na 2 nebo na 3 miliony. Tenkrát. Otevřelo to cestu prostě ke spoustě dalším, byla to taková první kapička, která se pěkně rozmnožila v takovou docela plynulou řeku. Povedali byste, že to malo teda nějaký taký postupně stoupající trend, alebo teda, že potom v 95. přišel potom nějaký ten boom hypoték a lidé tomu začali tak nějako viacej důvěrovat? Určitě lidi se na ty hypotéky zvykali, banky se to učili dělat. Také jsme zaznamenali spoustu omylů i podvodů v této oblasti. Já bych řekl, že největší boom těch hypoték vlastně začal tak někdy po té finanční krizi, tak bych řekl roku 2011, 2012, 2013. Od této doby se datuje vlastně taková ta konjunktura, kterou jsme tady ještě nedávno měli naplno. A to opravdu byly nízké úrokové sazby, ty hypotéky byly přístupné velkému množství lidí a takže to se to rozjelo mnohem víc ještě než v těch jako nultých letech. Tam s tím lidi bojovali a taky nezapomeňme, že první hypotéční úrokové sazby byly na úrovni 12-14%. Lidi si to opravdu brali a když si to spočítáte, tak to je skoro nesplatitelné. Takovýhle úrok, to dneska je vlastně považováno za lichvářský úrok. Tenkrát to byla jako běžná hypotéka. Takže i tohle to bránilo většímu rozšíření a teprve vlastně, když centrální banky nasadily ty své základní sazby někde okolo nuly nebo prostě mezi 0 a 1%, tak to umožnilo dramatické zlevnění hypoték a jejich větší rozmach. Povedali byste, že v dnešní době je lehčí získat hypotéku, jako to bylo vtedy? Myslím si, že to je mnohem jednodušší, akorát tahle ta krize, která přišla, nebo koronavirus, řekněme, tak ten odstřihnul od hypoték celé obory. Gastro, cestovní ruch, ale shodou náhodou třeba i letecký sektor. My máme jako klienty třeba piloty dopravních letadel, kteří normálně lítají, kteří mají
platy někde okolo 250 000 měsíčně. Měli rozjednané hypotéky v bance, ale banky dostali prostě stop stav na toto odvětví. Takže oni i s takovýmhle platem prostě nedostanou hypotéku. Takže tohle je změna oproti dnešní době. Navenek se to tváří, jakože hypotéky máme a že všichni si můžou pro ně přijít a i ta čísla vlastně vypadají, jakože se hypotéky rozjíždějí do velkých čísel, ale musím říct, že opravdu řekl bych, že 100 000 lidí už v důsledku koronaviru jsou od hypoték víceméně odstřihnutí. A to bude mít po setrvačnosti i nějaký dopad na ten trh. Poďme sa teda skúsiť trošku presunúť od hypoték. Vy vlastne si môžete zapísať na svoj účet realitného makléra aj ďalší historický milník. A tým je teda, že ste opäť ako prvý v republike predali nehnuteľnosť za bitcoin. Tak ja si vlastne neviem predstaviť, že by som teda ukazovala nejakému svojmu klientovi byt alebo dom a on celý spokojný, natešený, že OK, beriem, ale budem platiť bitcoinom. Tak ako ste sa vlastne dostali k takémuto obchodu alebo... No, to jsem trochu inicioval já. Samozřejmě, že ten obchod se dal už tenkrát v roce 2016, bavíme se o únoru 2016, takže se dal provést za koruny, ale protože na druhé straně obchodu stála dáma, která byla také fandou a trošku osvícená těmto novinkám, tak jsme si řekli, že to zkusíme přes bitcoiny. Na tom bitcoinu bylo zajímavé to, že to byla tenkrát ještě pořád velká novinka. V roce 2016, jenom pro zajímavost, jeden bitcoin v době, kdy jsme uzavírali ten obchod, tak stál 10 000 korun. Dnes, po 5 letech, stojí 1,25 milionu. Takže tam je prostě 100násobné nebo 120násobné zhodnocení za 5 let. To je jenom, prostě to jsme vůbec samozřejmě netušili a já se dneska sám jako biju do hlavy, že jsem si tenkrát těch bitcoinů prostě pár nekoupil. Ale šlo o to, že ta měna, kterou jsem sledoval asi tak 2 roky, tak se mi zalíbila právě tím, že on je známo, že bude mít jenom 21 milionů jednotek. Nikdy nebude v oběhu více než 21 milionů bitcoinů. A ty ani dneska ještě nejsou všichni vytěžený. Dneska jsme někde na úrovni 16-17 milionů. Mě to zaujalo, protože z toho vyplývá, že ta měna nemůže být inflačně znehodnocována, tak jak to činí všechny národní banky všech států. Ty jediný, co umějí vlastně znehodnocovat měnu a tím jako pomáhají státům zlikvidovat státní dluh a tak. Takže u těch bitcoinů toto zdá se nehrozí, pokud to teda nedokáže nějaký hacker. A to byl tak jako hlavní důvod, proč jsme chtěli zkusit, jestli tuto transakci vůbec naše úřady povolejí. Takže jsme uzavřeli kupní smlouvu. Musím říct, že jsme si tenkrát opravdu koupili bitcoiny v první bitcoinové kavárně v Praze v paralelní polis. Tam byl na zdi bankomat, kam jsme vhodili české koruny a ono nám to opravdu do mobilu nasálo bitcoiny a opravdu jsme pak přes ty QR kódy si zaplatili tu cenu. Takže mě bitcoiny ubyly, jí zase přibyly a do kupní smlouvy jsme napsali, že byla zaplacena ta částka, tenkrát to bylo 500 bitcoinů, což jako je i dneska poměrně málo. A v kupní smlouvě bylo i napsáno, že to šlo z těch účtů na blockchainu, které nemají čísla, ale je to asi 60znaková prostě změť písmen. Takže tohle všechno jsme do té smlouvy zakomponovali, já jsem ji položil na katastr a čekal jsem, co se stane. A katastr k mému překvapení tu smlouvu zaregistroval. A tady platí taková zásada, že když jeden státní orgán nebo úřad něco posvětí, tak ty další už se tím musí řídit a už na tu transakci musí pohlížet, jakože je legální. Takže když to katastrální úřad zaregistroval, tak tenkrát ještě v roce 2016 se platila daň z převodu nemovitostí, platili ji prodávající, což jsem byl já, tak jsem přišel na finanční úřad a domáhal jsem se toho, aby finanční úřad si založil taky svůj bitcoinový účet, že chci zaplatit daň z převodu v bitcoinech. A to ne, protože bych je chtěl nějak jako naštvat nebo si z ní dělat legraci, ale je to proto,
že Česká národní banka neuznává Bitcoin jako měnu. To znamená, neexistuje žádný oficiální směnný lístek a já jsem nevěděl vlastně, v jakém kurzu bych měl zaplatit daň v korunách, když jsem to zaplatil v Bitcoinech. Finanční úřad na mě vyvalil oči, protože do té doby, myslím, slovo Bitcoin neslyšeli a řekli mi, že se teda musí poradit a asi za 3 týdny si mě pozvali a měli na stole takovou obrovskou sjetinu všech možných kurzů z nějakého internetového serveru někde ze zahraničí. Já jsem si všiml, že na té sjetině byly panamské měny, gvínejská měna, Salvador, prostě všechno možné na světě. A takhle dole tam měli růžově zatržený Bitcoin. To všechno byly jako kurzy vůči dolaru. Ještě jednou si zdůraznit, že vlastně Česká národní banka tím, že Bitcoin nepovažuje za měnu, tak žádný kurz oficiálně neexistuje. Všechno se to přepočítává přes dolar. Takže oni vypočetli, jaká je ta korunová částka a donutili mi, abych na daňovém přiznání přeškrtal Bitcoiny a napsal tam koruny a podepsal to a zaplatil pak prostě tu daň v korunách. Je na tom pikantní to, že tenkrát se ta daň jmenovala daň z převodu, platili prodávající. Od té doby se změnila povinnost platby, takže ji pak platil kupující, pak se daň přejmenovala na daň z nabytí a pak se ještě úplně zrušila. A k tomuhle stačí v českém státě pouhých 5 let k těmto jako radikálním změnám, takže to je taková jako pikantnost. A další ještě takový humorný moment je v tom, že když se podepisovala ta kupní smlouva, tak v katastru není zaregistrovaná jako kupní smlouva, ale jako směnná smlouva, protože katastr také prohlásil, že Bitcoin není měna a v podstatě na to koukal, jako že to je jako zboží, jako kdybychom to třeba vyměnili za 5 let cementu nebo za stádo ovcí, takže prostě to nazval, že to je směna a je to směnná smlouva. Takže nejen, že to byla první transakce v Bitcoinech, ale ještě si myslím, že v katastru je to jako jediná zapsaná kupní v závolka směnná smlouva. No a s toľkými teda problémami, ktoré to potom sprevádzali, tak bola to prvá a zároveň jediná, alebo bolo viacero takýchto obchodov, ktoré ste mali? No ja už som další nezrealizoval, ale šlo by to samozrejme. Tahle ta transakce jako trošku otevřela tu možnost to dělat, takže pak už jsem se v tisku dočítal, že tu byly další obchody i třeba s byty a s dalšími nemovitostmi. A já bych v té souvislosti chtěl poznamenat takovou jako zajímavost. Evropský soudní dvůr v Lucemburku v roce 2015 vydal rozsudek, který se sice primárně týkal směňování měn v bitcoinech a DPHčka. Ten rozsudek ve francouzštině je poměrně rozsáhlý a dost jako záleží na tom, jak se přesně přeloží do češtiny a hlavně který daňový poradce to dostane do ruky a bude to nějak interpretovat. Čili tady vidíte, že z francouzského originálu do nějaké české interpretace vede poměrně značné množství variant. A jedna z těch variant, která nevím, jestli někdo někdy použil, já ji teďka tady řeknu asi do éteru jako poprvé, ale zdá se, že by při obchodu s nemovitostmi prováděných v Bitcoinu mohlo nastat osvobození od DPH. Při některých obchodech, třeba když se prodá obchodní centrum nebo logistický areál nebo já nevím, nějaká velká administrativní budova, představte si, to jsou obchody třeba v miliardách korun, kde se také účtuje DPH, tak pokud by se takovýhle obchod provedl v Bitcoinech a posvětil to český daňový poradce, tak by mohl být osvobozen od DPH, to znamená o 21% třeba menší část, tak si to vemte, 21% z miliardy, to je 210 milionů. Takže tohle to je zase, otevřelo to nějakou cestu, že ty obchody je možné dělat s virtuálními měnami, ono to nemusí být v bitcoinech, ono to může být v jakýkoliv z nich, ale já tvrdím, že při šikovné interpretaci toho rozhodnutí soudního dvora v Lucemburku z roku 2015 by bylo možné některé transakce osvobodit od DPH. Skvěle, děkujeme moc za objasnění. Já bych se teď už přesunula k současnému trhu s nemovitostmi. Kdybych já jako fyzická osoba se chtěla ujistit o nějakých údajích o realitním trhu kvůli případné investici do nemovitosti či nákupu za účelem bydlení, kde mám takové informace hledat?
mohou těmto údajům plně věřit, či mohou být nějakým způsobem zkreslené, případně jak? No, to jste narazila na poměrně ožehavý problém. Údaje, které se na nás sypou z internetu i z médií ze všech stran, tak jenom malé procento z nich je, řekněme, správných nebo uvěřitelných. Objevuje se v tom prostoru strašné zkreslení, a to ne proto, že by tomu třeba ty novináři nebo tak nerozuměli, ale dokonce i oficiální údaje generované ze statistických úřadů, z Národní banky a tak, tak jsou zkresleny a jsou zkresleny asi záměrně. To znamená, když to zkrátím, údajům, které čtete o cenách, o růstu nebo poklesu cen, se nedá příliš věřit. A i nám jako makléřům to samozřejmě dělá problém. Řeknu pár příkladů. Když se budu držet rezidenčního bydlení, což je zřejmě oblast, která i vaše posluchače tak nějak nejčastěji potká nebo je může zajímat, tak všichni víte, že byty se prodávají za nějaké metrové ceny. Jo? Velmi často lidi porovnávají, jestli ta nabídka je nebo není výhodná podle toho, kolik dávajících nebo ten nabízející chce za metr čtvereční. A je tady například už v tomhle tom základním jako nastavení problém, protože se v inzerci a i v oficiálních údajích v katastru pracuje s několika variantami vůbec výměry bytu. Od roku 2013, totiž kdy platí nařízení vlády číslo 366, tak se podlahová plocha bytu vypočítává jinak, než jak to bylo doposud, do té doby. Ale pozor, spousta jako bytů je evidována pořád podle, řekněme, té staré metodiky, která byla taková logičtější. Ta v podstatě říkala, když si změřím podlahovou plochu ode zdi ke zdi, tak mi vyjde nějaká plocha. V podstatě se to dá přiblížit, jako když si kupuju koberec, tak byt, když bychom pokryl kobercem, tak to je jeho plocha. Do toho některé výkukové připočítávali různě balkóny, sklepy, terasy. V podkroví, kde jsou zešikmené stropy, tak někdo počítal tu podlahovou plochu naplno, někdo trošku ji zredukoval, protože se tam třeba nedá vůbec v těch rozích nic postavit, takže ji zredukoval. Takže už v tomhle tom byl ten základní jako nepořádek a všichni inzerovali na trhu prostě nějaké plochy. A do toho právě přišlo toto nařízení vlády, které zahrnuje do ploch bytů legálně, metodicky i vnitřní příčky a stěny, když to zestručně. A když bych si udělal takový jako myšlenkový experiment, a jsem toho svědkem opravdu, představte si, že třeba v Praze na nějaké hezké hlavní ulici jsou dva velké činžovní domy, které byly postaveny ve stejné době a mají každý třeba 30 bytů. A oba dva majitelé těch domů se rozhodnou prodávat ty své byty na trhu. A jeden z nich ví o tom, že je tady jakési nařízení vlády o přepočtu ploch jinou metodikou. Opravdu se to stává, nechávají si přepočítat byty podle nové metodiky, zavolají si geodety a do katastru vloží nové prohlášení vlastníka, které, jak známo, vlastně určuje spoluvlastnické poměry jednotlivých jednotek vůči společným plochám. A ejhle, třeba na takovémhle jako bytovém domě, který má 30 bytů, tak najednou vznikne tímto administrativním krokem třeba o 300 nebo i 400 metrů bytové plochy více. A když si vezmete, že v Praze dneska se cena už blíží pomalu 100 tisícům za metr, tak to dělá plus 30 milionů nebo 40. Takže když máte dva prodávající vedle sebe úplně stejné objekty, tak opravdu oni mohou legálně podle údajů v katastru jeden mít ve svém objektu o 300 metrů více, druhý méně. Nebo prostě dělá to zhruba 10%. A mě spíš teda, pardon, že vás přerušu, zaráží, když o tom se ví, že to takhle legálně jde, proč to není regulováno? A když už to není regulováno Českou republikou, proč to není regulováno Evropskou unii, že by zavedla nějaký jednotný standard? Proč to nechci dělat Evropská unie, to vůbec netuším. Myslím si, že to asi nechává na každém státu v jeho kompetenci. A ta česká legislativa, ta v podstatě
ten míč do hřiště hodila. Je tu prostě to nařízení a všichni, kdo dneska staví třeba novostavby, tak už se řídí tím nařízením vlády a už vypočítávají plochy bytů, včetně těch vnitřních příček. To znamená, vy si koupíte byt o 50 metrech, které si změříte, dáte tam do nich, řekněme, těch 50 metrů koberců, ale v katastru je napsáno, že ten byt má třeba 57 metrů. A vy, když ho budete prodávat, nebo když vám ho developer prodává, tak vám neprodává 50 metrů, ale 57 metrů. Čili vy zaplatíte klidně o 700 tisíc více za takhle malý byt, oproti tomu, co byste původně očekávala. Ale vůbec vás to nenapadne nějak zkoumat, protože vidíte, že v katastru to souhlasí a všichni se tváří, že to je naprosto normální. A tady se dostáváme k tomu, jaké jsou údaje pak ve statistikách. Ve statistikách se vůbec nedá rozlišit, jestli ten byt byl prodán a spočítán podle nové nebo staré metodiky. Čili se to všechno smíchá dohromady a z toho vzniknou nějaké průměry. Jo, takže, ale to ani není možné, aby, když bychom vytahovali údaje z katastru, aby to někdo rozlišoval, v jaké jako úrovni třeba ta cena byla vytvořena. Takže tam už lítá 10 nebo 15%. Já bych se ráda vrátila k těm statistickým údajům, konkrétně bych se zeptala na ekonomické údaje, ukazatele, které souvisí s nemovitostmi, konkrétně indexu spotřebitelských cen, kde se vyskytuje položka imputované nájemné, které může zkreslovat měření inflace, jelikož se jedná o odhad. Můžete prosím krátce vysvětlit, proč existuje imputované nájemné, jak se vůbec imputované nájemné počítá a kdo vlastně vytváří ten odhad? No, imputované nájemné, to je položka, která v indexu spotřebitelských cen figuruje teprve asi 4 nebo 5 let. Inflace, to je kategorie, jedna ze základních vlastně ekonomických kategorií, tak ta dlouhá léta vůbec nepočítala s cenou nemovitostí jako takových. Všichni jsme byli svědky, že od roku 2013 do roku 2018 průřezově v celé republice nemovitosti stouply zhruba o 100%. Opravdu takhle to bylo. Já jsem si dokonce dělal jako šetření poměrně podrobná z naší jako interní databáze a vůbec nezáleží, jestli to bylo velké nebo malé město v Čechách nebo na Moravě, víceméně ty ceny se zvedly všude o 100%. Ale za stejné období oficiální inflace od roku 2013 do roku 2018 mohla dělat třeba jenom 10 nebo 12%. Takže tady vidíte obrovskou disproporci a je to dané tím, že vlastně do toho cenového indexu, ve kterém jsou prostě ponožky, tušky, prostě kde jaká hloupost, tak tam prostě není ta základní věc, kterou lidi platí jako ve značné míře a to jsou náklady na bydlení. Tahle ta disproporce už byla tak do očí bijící, že tam statistici zavedli položku imputované nájemné. To je velice podivná položka, kterou oni sami zdůvodňují, že to je něco jako, že si vlastník sám sobě platí jakési hypotetické nájemné za byt, který by si sám sobě pronajal. No prostě je to takový jako zase myšlenkový experiment, ale pozor, není to tam pořád zahrnuto v té míře, jak asi lidi mají ty náklady na bydlení. Dokonce mám pocit, že to má stejnou váhu jako třeba spotřeba cigaret pro každého průměrného jednotlivce. Když si vezmete, že v národě kouří, já nevím, 20% národa a něco utratí za cigarety, tak tohleto se dostává do toho indexu a stejnou měrou jsou tam zahrnuty i ty nemovitosti nebo náklady na bydlení. Takže je vidět, že to je nesmysl. A zcela úmyslně se tady na úrovni jako vrcholových institucí státní správy falšuje skutečný rozsah inflace. Inflace bude nesporně mnohem vyšší, než jaká se oficiálně uvádí. A i Česká národní banka má jakýsi v úvozovkách experimentální inflační index, který počítá malinko více s cenou nemovitostí, ale opět ne naplno, protože to číslo, které by dostali, by bylo opravdu výbušné až revoluční a když to přeženu, tak by vyhnalo lidi do ulic, protože by zjistili, jak se jim znehodnocují úspory a jak jsou vlastně okrádáni, protože když si vezmete, že inflační doložky jsou nejen u nájemného, ale jsou i v některých zaměstnaneckých smlouvách, tak si můžete vzít, kolik to dělá za ty roky peněz, o které prostě lidi nebo pronajímatelé přišli. Jenom proto, že se uvádí oficiální inflace třeba loňského roku 3,2%. Ve skutečnosti může být, teďka si typnu, 7-8%, možná nějaké takovéhle číslo.
Je to vidět v těch nemovitostech, jak ty prudce rostou a s nimi prudce rostou třeba i ceny jiných, těch, jako jsou obrazy, na druhou stranu třeba auta zase nejdou nahoru. Takže těžko říct, kolik ta inflace ve skutečnosti je. Možná to někdo v tomto státě ví, ale rozhodně to neříká nahlas. Jo? A to je prostě jeden ze základních parametrů ekonomiky. Dalším parametrem je třeba nezaměstnanost. Vemte si, jak často se o tom hovoří. My máme nezaměstnanost velmi malou, a je to trochu divné, protože sousední státy mají třeba dvojnásobnou. Jak je to možné, že u nás je najednou takto nízká? Jo? Věří tomu někdo, že ten údaj je správný? Prostě je to prostě symptom doby, že když jste se na začátku ptala na ty informace o trhu, tak prostě já říkám, nedá se tam věřit skoro ničemu, musíte hodně zkoumat a porovnávat, vytávat se a pak se z něčeho tak trošku odrazit. Pekne ste to tak zhrnuli v posledných 12 minút. Ja sa priznám, že teda to vo mne vyvolalo veľmi veľa neistoty. Na čo si mám teda dávať pozor, alebo odkiaľ mám čerpať tie informácie a komu môžem vôbec dôverovať, keď, ako ste tu spomenuli, tak vôbec katastrálny úrad je nedôveryhodný. No, katastrální úřad eviduje skutečné smlouvy. Pokud připustíme, že ve smlouvě se opravdu uvádějí ty skutečné částky, tak existují servery jako nějaké cenové mapy, CZ, cenové mapy org a podobně, nebo CMAP. Na nich se dá zjistit i třeba podle typu výstavby panelové nebo cihlové domy, tak se tam dají ty ceny v oblasti, která vás zajímá, tak se tam dají zjistit. Není to příliš velká podrobnost, ale do určité míry vás to navede. Některé realitní kanceláře si poměrně pečlivě vedou údaje o všech obchodech a mají tam řadu parametrů, podle kterých se to dá ještě zpřesňovat. Ale na otázku, jaká ta cena je, tak ta odpověď je poměrně obtížná. Někdy se nám stává, že třeba i v rámci jednoho domu, když prodáme dva byty, tak se liší třeba o milion korun. Když se mě zeptáte, jaká tam je cena, tak co já vám řeknu? Tak vám řeknu nějaký průměr, ale může přijít další, který dá třeba ještě víc, nebo naopak nebude ochoten zaplatit. To znamená, všechny ty informace, které dostanete, tak berte, že to je s nějakou mírou přesnosti a že stejně si ten obchod musíte dohodnout podle nějaké své intuice a schopnosti. Mm-hmm. Takže vlastně, keď budem mať záujem si potom neskôr kúpiť, povedzme, že byt, tak bude predo mnou veľmi náročná úloha. No, doporučil bych opravdu v tom spolupracovat s nějakým šikovným makléřem, protože ten makléř jednak intuitivně tuší, jaká by asi ta cena měla být správná, ale zároveň i umí vyjednávat ať už na straně kupujícího nebo prodávajícího, tak, aby ten výsledek byl z vašeho pohledu co nejlepší. To znamená, když byste si ho najala na koupi bytu, tak on dokáže jaksi zkritizovat třeba ten kupovaný byt a srazit tu cenu, takže se vám rozhodně vyplatí i třeba mu dát nějakou provizi, protože ušetříte mnohem. Naopak při prodeji se dokáže ten byt nebo dům natolik pracovat, takže na tom trhu může mít o 100 000 větší cenu. Tam opravdu tam se dají za pár peněz udělat neuvěřitelné věci, takže kupující by měl být spokojen, teda prodávající. Myslíte si, že je nezbytný i právník právě při koupi bytu či prodej v této době? No, rozhodně to není špatné. Jako šikovní makléři ty smlouvy umějí stejně dobře jako právníci. Dneska se velmi často využívají různé advokátní nebo notářské úschovy, takže ten právník je přítomen skoro u každého obchodu, takže si to tak jako trošku říkají o to, že by mohl ty smlouvy udělat dobře. Ani právníci nejsou bezchybní, taky se v tom vyskytují občas nějaké chyby, takže já rozhodně nezatracuji a doporučuji maximální jistotu. Mohu vám třeba říci, že člověk by měl tak jako tendenci vymodelovat ten obchod, aby byl třeba naprosto bezpečný. A ani to není v České republice možné, ale uvedu příklad. Když například kupujete nějakou nemovitost od člověka, který by byl zbaven své právnosti. Ten člověk vystupuje, a zažil jsem to už, vystupuje naprosto normálně, má občanský průkaz,
jezdí autem, používá bankovnictví, prostě absolutně si nemáte šanci čeho všimnout. Ale takovýto člověk, když podepíše smlouvu, tak vlastně ten souhlas nebo ta smlouva nemusí vůbec platit. Takže vy někam zaplatíte peníze, zejména pokud jdete třeba takovou tou cestou, že vynecháte realitku a platíte si někde mezi sebou, tak u tohoto člověka nemáte šanci zjistit, že byl zbaven svéprávnosti, protože svéprávnosti zbavuje soud na základě lékařského posudku. Když byste se náhodou dotázala ošetřujícího lékaře, tak ten je vázán lékařským tajemstvím, takže vám to neřekne. A když byste byla natolik jako důvtipná, že si zajdete ještě na soud v místě jeho bydliště, tak ten soud by vám to možná řekl, ale řekne vám to třeba za 30 dnů. Ale vy potřebujete něco koupit teď a potřebujete prostě se rozhodovat teď. Takže už jenom takováhle věc znamená, že můžete mít sebe lépe sformulovanou smlouvu podle dokladů, které se naskenují a které všichni jako používají, ale stejně se může stát, že ten dotyčný takovouhle nemovitost prodá třeba během týdne 5x. A protože je zbaven své právnosti, tak inkasuje 5x cenu, kterou si někde vybere a ten obchod může proběhnout. To je velmi zajímavý a zároveň velmi strašidelný a stresující příběh. Frustrující. Já bych tímto tedy náš podcast ukončila a spolu s Nikol bychom vám chtěli moc poděkovat, že jste tady s námi prodiskutoval tak zajímavé téma a budeme se těšit na další spolupráci. Já doufám, že jsem vás moc nevyděsil nebo vaše posluchače. Chci jenom říct, že ten trh prostě funguje a je potřeba si dávat pozor, protože jsou v tom určité slabé místa, která prostě člověk, který je neznalý, tak nepozná a může se dostat do problému. Jde tam o hodně peněz, takže všem doporučuji, aby byli ostražití, aby si ty věci raději vícekrát promysleli, protože pak budou spokojeni. Tak já vám taky děkuju a zdravím vaše posluchače. Dúfame, že sa vám dnešná epizóda páčila a ďakujeme, že ste tu s nami. Ak vás témy finančného či biznisového sveta zaujímajú viac, nezabudnite nás sledovať na našom Instagrame, LinkedIne, YouTube či Facebooku, kde vám Klub investorov pravidelne prináša mnohé možnosti, ako si rozšíriť svoje vzdelanie. Tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde. Zatiaľ dovidenia.